Ah, tutti fanno la pipinghera. Tečečka praskla. Když se praskla teď, Zdenko. Myslíte, že máte dobrou optiku. Podívejte se na to nohy, jo. Tohle dáma bude pusit. Hele. No my je vidíme, no. Tak, tež to ale nadnášej ty prsta. Ty je máš jako dva plováky. Už jaký jsi si lehko koupila? Tak to jak se na tom stojíš, takhle to má to, tady jsou taky kolečka, také máš ty pásy. A zapneš to a takhle ti to dělá. Takhle, bomba, bomba je to. Tak jo. A ty už já říkal, že on to může být nějak střevo, ne? No, i na záda, všechno. No, a pouze je to jedno. Ne, já se, když on to...